Zastupitelé schválili rozpočet Mladé Boleslavy pro rok 2019. Prakticky 500 milionů poputuje do rozvoje města. Už standardně schvalujeme až vždycky po tom uplynulém roce, aby jsme znali právě ta čísla, tentokrát z roku 2018. Pokud bych měl mluvit o hrubých číslech, tak ten rozpočet je zhruba 1,3 miliardy korun. Z toho investice jsou vyšší než 500 milionů korun. Zaručuje nám to zase nějaký rozvoj Boleslavy do budoucna, tak jak to tady známe z těch předchozích let. Co se týká těch běžných výdajů, tak dá se říci, že ty jsou navýšeny o nárůsty mest a nárůsty energií, které tady proběhly tady v minulém roce. A jsou tam položky, které jsme navýšili, které se týkají především bezpečnosti a školství Mladé Boleslavy. A to se týká nějaké sociální oblasti, tak tam chceme také investovat, ale tam my dokážeme uplatnit hodně peněz z těch dotačních titulů v rámci toho integrovaného plánu rozvoje území, kde máme volné desítky milionů, takže tam zapojujeme tady ty dotační prostředky. Investic je spousta. Jsou to dvě popsané a čtyřky jednotlivých projektů. Museli jsme vybírat a rozdělovat investice do několika let, protože ty požadavky, ať už takové ty, které přináší ta doba, že musíte opravit nějaké mosty, s vládou řešíte ty záležitosti, které tady máme dlouhodobě předjednané, nebo se společností Škoda Auto, tak jsou doplněné samozřejmě o to, kam chceme rozvíjet město a i o nějaké koaliční dohody, takže se nám sešlo investic asi za 1 miliardu korun, takže vybrali jsme tento rok prostě za 500 milionů, protože to ten náš rozpočet dokáže tak jako zdravě v uvozovkách unést a ty další investice jsme si připravili do těch dalších let. Mezi největší investice bude patřit rekonstrukce plaveckého bazénu v Sokolovně, dokončení stavby loděnice na Krásné Louce, druhá etapa zateplení 9. základní školy, dokončení stavby mateřské školy Michalovice, výstavba nového pavilonu mateřské školy Beruška a pokračovat se bude v budování cyklostezek i celoplošných opravách komunikací. Letos je v plánu například také velká rekonstrukce Palackého ulice, změna čeká i ulici na Klenici. V plánu jsou rovněž chodníky a cyklostezka v Bezděčíně nebo další etapa rekonstrukce sportovní haly. Roman Klesa, 1. Boleslavská.